Nejsou to moje motorky. Rozbil, Bartě to se zaplatí. Ne. Jo. Já. Davide, nehlasuj. Oni by to pak ještě na tebe svedli. Ne, Davide. Víte? Manipuluj, Davide, manipuluj. Pičista. Žízeně veliká, život mi utíká, nechte mě příjemně snít. A víte co? Je mi uprdele, že tady kámo někde s kapem u kravína a Fízlové nás chytí. Protože já budu dělat, že mě unesl. Ne, všichni jste mě unesli, je mi jedno. Dobře, David. Že jste mě unesli. Jak se bude svůj Martina Davida. Většina z komunikací jsou buď to uzavřené. Já si prdel. Pičista. To je ten slavný klub, kde se znásilňují holky. Někde s kapem u kravína a Fízlové nás chytí. Co to je? To normálně plameno. Imbecil. On je imbecil. Vaše spermie se nebudou pohybovat. Pohodička, taháme. Budete mít, hej. Herpes. Herpes, pohlavní herpes. Kámo. Vaše spermie se nebudou pohybovat. Oni jenom zpomalí se a nebudou kámo chodit. Kvůli němu, protože on... Jo, to, že tady se jede s jednou nefunkční javou. Jak jako nefunkční, vole? Ona funguje v pohodě? Jede? Nebo nejede? Jo, vole. Jdeme to Takže si kupnu vodičku. ještě do těch... Vyteno. Ale je pravda, že si za chvíli... Světlo, vole. Je dneska, kravín je dneska. Neděle. Že dneska je první 5. Dneska 5. Ale víš, co je prdel? Já nemám světlo. Dneska není pátého. Pojem. Fakt, že jo, dneska je pátého. To nefunguje. To nefunguje. Máš to natočené. Tak Robin pojede na 550. Jo, takže to je jo. problém. Jo. Ty to tam nemáš, ale toho tě nastavuje To je kolem plná světla, výbava, víš? víš? Já to mám spodku, To je plná výbava, Tohle ti- víš? Právě, že na... Ne, to je na spodku, víš? To je totiž plná výbava, víš? Já mám To spodku. je nemáš světlo. S-class. To je S-class. Java S-Class. Mimochodem, víš co umí Samsung? Víš co zaumí? S záběrem. Kámo! To je reálně dobré, to jo. Kámo, to je dobrý jak svině. Teďka, fuj, To je originál, to skopnu. Kdo se potřeba být video na této javě? A kdo má hodní klíče? Že zbijem, kámo. Dobrý ne. Kamo, co buduješ? A to je kravín, jo? To je kravín. Vítejte na kravíně. Kraví, Jo. Je to kousek, vole. Však jo, já jsem to Jde říkal. se přefotit step kameru. Hej, počkej, hoši. Hej, a tam dole jsou Fízlové. Tam Pojďme dole jsou- pěšky. Stop, tady, pičo, hej, musíme... Pěšky. Jestli tam chceme jít, tak musíme motorky tady. To je jedno. Já stojan a vyfotíme to. Hotovo a jdem domů. Tak pojď, hej Robine. Tak jeďte, ale první. Tak pojďte první, no. Tak Mirchej, já tady chci. Robina nepřemluvíš, kámo, víš jak je. A tak tady se s náma. Jedu, ale tak jedete první, vy jedete první. To asi jedno. Kámo, to je dobré na Samsungu ta funkce to videa. A ne tam! Polouce, pič! Kámo, hej, to je... On je normálně... On je úplně... On je imbecil! On je imbecil! On je imbecil! On je imbecil, kámo! On je imbecil! On je... Oh, shit. On je úplně... On je úplně... Ale ty vole, ne Robine! Jenom polouce tam... Hej, on je úplně... On je ale dobré, hej, jo? Hej, on se tam dostane. Pičo, hej. Kámo, mě z vás jedne. To nepochopil, že jdem naokolo prostě. Hej, Není kameru, opravdu. tu piči. Hej, to není možné. To není možné. Zase si hlavní. Kámo, ona si chtěla jít po hlavní a jde jakoby k tomu, chápeš? Kamu, jak si tohle mal papíry, moje ale ne, kámo. Už on je trošku prostě, David, zpomalenej, no. Ne, mu prostě řekneš, jdeme po louce k plotu. Typek se rozjede a jde po asfaltce, na hlavní cestu prostě, úplně na pohodu, kámo. Mě by jeblouky, kámo. A dívejte, aspoň krásná příroda tady. Nádhera to tady je. A vidíte, kde jsme? Vidíte, kde jsme lidi? My jsme na Kravíně. Na Kravíně ten slavný klub, kde se znásilňují holky a dává se jim do pití M-ko. Takže pojďme dál, pojďme. Jo, pojďme. Já bych šel?
Otevřená je, fakt, přísahám. Ale má ty brány k sobě, vole. Ne, přísahám, že je otevřená. Pojď se podívat tady, studma. Pičohej byste postihové. Pojď se podívat. Otevřená je. Jo, to znám, no. Kámo, na to se... Přiznej chybu. Ne. Měl jsem Co pravdu. mám, pojď báj, co tam máme, já nerozumím. Já jsem mu nerozuměl, co mluvil, ale mluvil slovenský, vole, maďarsky. Zastaňte mě, Robine, já s tebou celý den jedu. Jo, Martin má pravdu. To se vidím odpověď klidně. Kam ale... Martin, to doběhneš dole, a pak jestli tam fakt jako nikdo není, tak hodně. A dej mi Dobré, Robine, udělal jste tomu, aby tam jako běžel se podíval, takže jen tak prostě. Neviděl jsem nikdy. Jedem tam. Mně se tam nechce. Máme záběr toho, jak Robin pak říkal, že ne, já jsem rád nechtěl jít, já jsem, aby se proběhnul. Já si prdel. Mě to nevadí. Pojďme tam, je to jedno, tam pojďme. Děkuji, Robine, že jsi vzal rozum do svých rukou. Počkáme, než půjde do auta. To je kravín. Vidíte na kravíně. Jenom tady. Ne, na sebe patek. To nám nic nemůžou říct. No. A uděláme rychle fotku a hotovo. Co máš za problém, more? Tak se mi líbí, jo, a kolínko. Jo. To je fajn. Pojď ještě. To byl reálně fakt popičí záběr, kdyby teď začalo. Máme jenom před sebou takové malé světilečko. Vidíme úplnou píčku. Ale hlavní je, že jedeme. Doprava. Jaký malý kostýlek tady mají? Máme dva obrovské kostely u nás. Možná protože... Já jsem vám nevěděl. Davide, jde dobře. Nejde, stop! Nebo já nevím, do piči, jak já to nepamatuju teď. Jo, jede. Jsme, To je, musím. OK. Mimochodem, jsme momentálně u té rozhledny, jsme už byli před Robin se jde chcát a retence je taková, že moje java má hořela, protože se chytla u elektriky a tato java se přidírá a elektrika moc nejede, takže nesvítí. Takže počkej, to by to chytlo. No mě to chytlo trošku a jemu to přidírá se a nesvítí to vůbec. Ale svítit to ale asi nemůže, protože To jinak nejde. pohoda, takže Kde ještě ti to jde chytlo? domů, je to zázrak. Tedy takové jsou prostě, Strojářstvo jsou na to reprezentují stavěné. především On je považské úplně hrdý, strojárně on je úplně závod hrdý, Klementa on je úplně Vychvára. hrdý na toho pionýra. Davide, ty se... To krásně, Alex. Jdem se podepsat. Malexx. Dámy a pánové, jsme tady někde u té rozhledny. Kde to jsme? Máme problém, hoši. Jediný, kdo umí psát, jsem já. A vy ne. Takže Ale kámo, ty neumíš psát česky, protože jsi Slovák. Piču. A milujem Fica. To tam ale musíte povedať. A někam jde volit to? No však jo. Co to je? Wow, kámo. Tak to ne. Kámo, napíše tomu nějaké jméno. Dej mi dopisku. Já tady co napíšu, ale to niček ne. Tak. Dobrá lampa.
Nádhera. Tak jo, já se ještě tam podpisuju vlastně někam. Až Podrž to? To prostě nikam. Ještě podpis. Tady to je. Někdo může jaká prostě- Zuzka pěkná. Jaká pěkná Zuzka. To je... Martin, ty víš. To čte napak, že to? All my fellas. All my fellas. Dámy a pánové, právě se nám vystřelila 525. Co za flek? To je... Jo, dobrý, slechlo. Takže možná není benzín, jsme si úplně jistí. Takže přečerpáváme zavy. Sorry, tak kvalitu kamery, ale prostě už jsme nemáme. Kameramana nám ujel prostě do prdele. Ta kamera je fakt příšerná. To vypadá takové ty... To je záběr z těch hororů úplně. Tady je les mimochodem. Tady je les, tam je les, tam je taky les. Jak to víte. Už to makoj tam máš. Tady to taky nějak bublinkuje, tady se sem baví. Teče moc, ale teče málo celkem. Kolik teče? Co děláš? Aha. Ty mori. Tak, rychlejší. Hadičku mám doma, než já se přehodím. Já mám do zadíček. Jo? Jo. První jako... První závod. První závada za třeba 5 km, no kolik jsme dneska ujeli? Já nevím. 20 tam 20 zpátky ne? Třeba, reálně. Nejspíš. To je záhulák svině pro ty motorky. Tohle ne, to je to jedno. A celkem chladno, ale. Davide, to je tvoje nové firemní vozidlo. Jo? S tím budeš jezdit vždycky. Jsi spokojený, Davide, jsem rád, Davide, jsi rád? Víš, jak to bojí na tom furt sedět. Těch sedlo, já to koupím nové sedlo. Nebo někde, Davide, nemáš na doma sedlo? Najavu? Na Jako Mohitan? No, Našel bych co. to začínám projít možná nevnitřku. To je starý klidně, to nám přehodíme tu kůži. Tankujeme čistý monster, protože to je na monster tam motorka. Že Davide? Jo, to je jediný monster. Jo. Tak. Teď uvidíme, jestli tenhle absolutní peklostroj znovu nastartuje. Tam tak to rozsláš, ne? Co já tak no. Pohodička, taháme, protože prostě to nejede a to je nejlepší možnost. Že Davide? No snad tě nepotáhá někde. Nebo mě, vole. Dobrý, jedem. Dámy a pánové, tohle je konec tohoto videa. Dojeli jsme zdárně z Pozděchova do Klobouk a z Klobouk do Pozděchova. Java, Davidova se to úplně posrala a nedojela. Moje Java vlastně. A museli jsme ji otáhnout mojí Javou zase. Ale dojeli jsme dom a jsme doma. Ne? A tohle je konec.